apocalypse. Ahoj, ráda tě poznávám. Čekali jsme. Pojďte tudy. To jsem já, váš kámoš Foxy. A víš, na co je čas? Na zábavu. Na zábavu. Čekali jsme, až se potkáme s někým, jako si ty. Potkáme se někým, jako si ty. Když jsi tady, jen relaxuj a osvoboď svůj život. Šílenství může začít. Rád bych viděl tvůj hologram. A rád bych tě prolet. A pojď se seznámit s mými přáteli. Máme pro vás úžasnou show. Připravte se přijít o mysl. A osvěřit. Pojďte všichni. A zemřete.